Krajské asistenční centrum pro uprchlíky bude Kraj Vysočina provozovat i po celé září v dosavadním režimu agent, dostupných na jednom místě. Otevřeno je 2 pracovní dny v týdnu. Na konci září zájem o služby centra vyhodnotí a pak se provoz upraví, nebo se agendy mohou vrátit zpět na svá původní pracoviště konkrétních úřadů. Kapacity nouzového přechodného ubytování na území regionu jsou aktuálně téměř vyčerpané. K jejich uvolnění pro případné nové válečné uprchlíky může dojít jen pokud si současní uživatelé najdou běžné ubytování. V současné době vyřizuje tzv. KACPU v průměru 160 nových případů týdně. Ubytování je zajišťováno pro 6 až 20 osob v týdnu. Třebíč slavnostně otevře rekonstruované Karlovo náměstí při zářijových slavnostech. Jsme strašně rádi, že se to po 2 letech podařilo. Já bych rád všechny pozval na 16. až 18. září na slavnostní otevření našeho zrevitalizovaného Karlova náměstí. Mohou se těšit na bohatý kulturní program, vystoupí kapely Divoký Bill, Olympic a další. Bude zde program pro děti, bude připravena soutěž pro veřejnost LED balónem a jsou připraveny další a další atrakce, bude tady spousta jídla, pití. Přijďte se všichni podívat na naše krásně zrekonstruované náměstí. 5. a 6. září by všichni obyvatelé města měli dostat do schránky podrobný program s městskými slavnostmi i s informací o průběhu výstavby, několika zajímavostmi a dalšími věcmi. A na co bych speciálně chtěl pozvat i dokumentární film o Třebíči, který ukáže, jak Karlovo náměstí, samotná Třebíč od 12. století se rozrůstala až po současnost. Návštěvníci města i místní obyvatelé zažijí také slavnostní průvody, koncerty, spuštění nové kašny i požehnání Karlovu náměstí. Do nově zrekonstruovaných prostor městského kina v Chotěboři může veřejnost nahlédnout 9. září, kdy se zároveň uskuteční slavnostní předávání cen města Chotěboře. Lidé uvidí zbrusonovou přístavbu, kde vznikly 2 šatny pro účinkující a sociální zařízení. 9. září se v kině také představí jihlavská kapela B-Band, která se zaměřuje především na jazz a swing. Patnáctý ročník Národní výstavy Den českého strakatého skotu se ve čtvrtek 8. září uskuteční ve výstavním areálu v Radešínské Svratce. Největší výstavy skotu v České republice se zúčastní přes 5 desítek chovatelů s více než 150 vystavovanými kusy skotu. Druhou zářijovou neděli se v Jihlavě uskuteční 7. ročník jihlavského půlmaratonu. Ten odstartuje v pravé poledne 11. září z Masarykova náměstí. V rámci doprovodného programu odstartuje také rodinný závod na 1200 metrů. Rodinného běhu se mohou zúčastnit libovolně složené týmy, ve kterých však musí být zastoupen vždy minimálně jeden dospělý a jedno dítě do 15 let. Letos se poběží pro 6-letou Viktorii, která se svojí rodinou bydlí na Vysočině.